Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme na společenství, které se jmenuje Shincheonji. Je to tedy církev, někteří nazývají sektou. Já už jsem o ní několikrát natáčel. Nevím, jestli jste si všichni všimli, část videí totiž nemám mezi videí, ale mezi live streamy, kde jsem taky jako docela často povídal. No a já jsem si řekl, že teda půjdu znovu do Shincheonji. Včera měli to nedělní shromáždění a já jsem se původně zeptal na to, jestli mohu primárně přijít na ta dřívější setkání. Protože Shincheonji je taková církev, která sice na veřejnost nějak funguje pro jako vnější zájemce, takže třeba v neděli je v 6 shromáždění, což jsem minule nějak jako hrozně chválil, protože jsem řekl, to je skvělý, že to je večer, jakože se nemusí chodit brzo ráno. No ale oni mají samozřejmě ranní, oni mají samozřejmě polední a ve výsledku vlastně jsem zjistil, že ti oddaní členové taky tam jsou vlastně celý den. Jo. Začíná to úplně v 9 už ráno, potom ve 12 to pokračuje, pak asi odpo, nevím, jestli mají chvilku volno a pak zase vlastně večer a potom i po tom našem setkání zase už byla nějaká církevní akce, na kterou, když jsem se zeptal, tak řekli jenom, to už je víc církev. Jo. A vlastně mi nespecifikovali, co se tam děje. Já jsem říkal, helejte se, mezi religionistama panujou různý jako mýty, omily možná, ohledně toho, co se na těchto vašich setkáních děje. Tak nechte mě tam jít, ať to vidím, ať to můžu posoudit, ne? Když víte, že jsem vůči vám příznivý. A oni, no, zjistíme, blabla. Jedna mi psala, jo, jsi vítán, další zase, jako, no, musím to zjistit a tak dál. A nakonec, jakože ne. Protože ještě nejsem očištěn slovem, neboli tím biblickým kurzem, který oni dělají, který musíte projít, aby jste prostě jako byli Shincheonji. Zároveň řekli, že mi popíšou všechno, co se tam děje, že mi můžou poslat i přednášky, že ty jsou jako veřejně, vykázání a tak dál, což není zvláštní. No, jenomže to, co samozřejmě religionista z nějakého videozáznamu nezjistí, je ta sociální dynamika. O který jsem zjistil, že tam samozřejmě nějakým způsobem zajímavě je. Oni mi tvrdili nejdřív, že tam člověk vlastně sedí na zemi a že má jako polštářek hezky a tak dál. Ono to je trošku ještě jinak, jak jsem opět zjistil. A to, že oni sice na těch poštářcích jakoby sedí, ale nejdřív část musí klečet. Musí tam prostě klečet před tím oltářem. Je to vlastně v symbolice starého zákona. A tím docházíme k tomu hlavnímu problému, který si myslím, že u Shincheonji je. A to, že jakkoliv jsou křesťané, tak oni zase prostě, jako to bývá typicky u tuhle těch společenství, jdou do starého zákona, kde začnou lovit všelijaký prostě blázniviny a začnou vlastně žít všichni svatě jako nějací, jako řekněme, kněží, jo? No, podle nějakého izraelského řádu, což prostě není takhle přenositelný jednoduše. Navíc se vybírá jenom určitý části, jo? Který člověk musí dodržovat. Zároveň je to ještě spojený s takovým, s různýma korejskýma zvykama, korejskýma jako prvkama, který jakoliv, taky jsem se ptal, máte nějaký korejský prvky? Ne, nemáme, jo, ale samozřejmě mají třeba i tuhle ty věci, jo. Jestli tam i souváte boty, jo, a tak dál, což není žádný jako samo o sobě zvláštní rys, ale prostě je to všechno takový cvrnklý trošku korejskou kulturou a je škoda, že to prostě nedokážou přiznat na venek. No a já jsem tam šel tentokrát s tím, abych zjistil teda víc, abych se podíval na jako jejich bohoslužbu, abych ji vnímal už jinýma očima. Je pravda, že tím, že jsem začal přemýšlet nad tím, jak tam lidé vlastně chodí na ty ranní a dopolední shromáždění, na kterých jsou speciálně oblečeni. Musí být od pasu dolů černý a od pasu nahoru v bílém. Tak jsem vlastně najednou začal všímat, už jsem nedokázal ani jinak, než nahlížet na ty lidi tím, vlastně kdo z nich tam přišel jako v civilním oblečení a kdo z nich je tam jako v tuhletom úboru je tam nejspíš celý den a jde pak krásně, že jo, na tom shromáždění jejich vidět, jak vlastně ti noví zájemci, řekněme, což jsme byli i my, jak vlastně vždycky jsou jako obklopeni zároveň těmi jako hardcore členy, kteří vedle nich sedí. Jedna věc, která mě subjektivně vadí a která není teda nic jako objektivního proti Shincheonji, ale která mě osobně na tom hrozně vadí, je to, že se tam pořád divně vykřikuje. Já prostě nemám rád shromáždění, na kterých vy posloucháte nějaký kázání, teď tam sedíte a najednou za váma někdo udělá amen! A úplně vás jako vyděsí, teď se tady lekla moje kočka, jo, kterou tady mám vedle sebe. Tohle to mě hrozně jebe, nevím, proč to ty lidi dělají a vždycky se stávají čím dál tím víc, jakoby, nebo takhle, já vím, proč to dělají. On je to vlastně návyk a když jsem se ptal těch bývalých členů, jak to vlastně funguje, jestli vám i někdo říká, dělejte to,
Ne, to takhle že samozřejmě nefunguje. Je to podobné jako u mormonů. Já si pamatuju, abych uvedl nějaký jako příklad, abyste to viděli jinde. U mormonů je velice typický, že vy, když už jste jako člen, tak vy vlastně svědčíte o církvi. Vy chodíte na speciálních jako shromážděních jednou za měsíc pultíku, když chcete, a říkáte věci typu já vím, že tato církev je pravdivá, já vím, že Ježíš je náš spasitel, já vím, že máme pravé evangelium. Jo? Vždycky musíte říct, že to víte. A tohle nějak není jako vynucovaný. A mně to začátku přišlo hrozně otravný, ještě když jsem byl zájemce, jak jsem si říkal, Ježkovi v oči, proč furt říkají, že to ví, tak snad věří, ne? To je přece rozdíl. Ale tam jde právě o to, že oni pak řeknou, že to už ví. Jo. Co jsem nevěděl samozřejmě začátku, že to říkají nejvíc ti hardcore členové, kteří jsou obdarovaní, kteří právě už prošli těma tajnýma rituálama, a tudíž reálně jakože ví. No ale oni to opakují pak všichni i ti, co nejsou obdarovaní, a ono to prostě v tom zmatku není poznat a stejně to zjistíte, až když už jste dávno zasvěcený, takže prostě nemáte šanci se s tím nějak jako vyrovnat. Když jsem vlastně v té mormonské církvi byl, tak já jsem si říkal, tyjo, jak to, že všichni ti lidé říkají ty stejné věci, a nejzajímavější je, že já jsem to vlastně nakonec začal říkat taky. Ono jde o takovou jakoby sociální nápodobu. Něco pro mě, jako když dítě se učí pozorováním, jo, ze svého okolí. Vy prostě, když v tom okolí jste a ti lidé dělají nějaké reakce, tak vy, aniž byste to vlastně vědomě zamýšleli, tak vy je začnete trošku jako opakovat. Začnete třeba i to amen, jo, příklad, když to vezmu vlastně na ty Shinchonji, oni říkají amen. A vždycky to zní jako amen, amen. A zní to jako kdyby mečeli. A tohle je jako dost specifické. Já jsem říkal, proč všichni takhle mečí? A teď si člověk řekne, že pokud by tam někdo přišel jako a řekl amen, tak řekl by mu něco, hele, musíš trošku mečet? Jasně, že ne. Jo, to takhle jako nefunguje. Ale jde o to, že vlastně člověk postupně, možná i podvědomně, se neustále přibližuje tomu a začne vlastně jako to vydávat skoro stejným způsobem. Zajímavý na Shinchonji, kromě jiného, teda mi přijde, to, že vlastně jejich bohoslužby jsou dost fyzický. Co tím myslím? I na těch pro veřejnost se hodně tleská, někdy se vstává, jo. Ty jejich hudební čísla jsou teda fakt skvělý, to je nutný říct, že to mají strašně vymakaný. Vždycky vlastně ta bohoslužba, tam jsou třeba, včera tam byly 4 zpěvácí a nějaký jako bubeník a ještě já nevím, jestli někdo další, ale měli to fakt skvěle nacvičený. Bylo to prostě jako koncert, dost dobrý písničky, přišlo mi to jako i mně, oproti těm tradičním cajdákům, co bývají v církvi, jasný, bylo tam jako, že Ježíš mě má rád, jo, a takovýhle, kdo mě má rád, Ježíš. A samý takovýhle slova, jo, ale ta hudba jako melodie byla dost dobrá. A celkově, jak to dělají, to se jim jako daří. A daří se jim rozpohybovat lidi, protože ta fyzická část je tam strašně důležitá. A to je stejný vlastně na těch jejich jiných setkáních, kde lidé třeba klečí, nebo pak si teda smí sednout a tak dál na ten polštářek. Jinak to teda mimochodem, pokud je někdo zdravotně postižený, třeba tak má právo sedět na židli, jo, to tam zase mají takovýhle pravidlo, což je docela hezké, že to nemají úplně fundamentalisticky. Ale tohleto fyzické vyzývání a to, že oni musí furt jako vykřikovat a zvedat ruce dost často tě, amen. Nebo třeba hrozně zajímavý rys, to jsem ještě nikde jinde neviděl, asi jsem málo zkušený taky z křesťanských letničních církví, ale přišlo mi fantastický, že oni na konci bohoslužby ještě vzdávají chválu nebo díky Bohu. A oni to dělají tak, že se takhle podívají nahoru a začnou Bohu takhle tleskat. Což je prostě, jsem bizární, ale vlastně docela krásné. Jo? Mně to přišlo, my jsme takhle dělali třeba s dětma v Africe, jo? Když tam vždycky, nevím, třeba když prší, že jo, tak nefunguje elektřina, takže jste tam pod mě a děti se bojí. A pak najednou třeba po dní nebo dvou, prostě co nefunguje elektřina, najednou zapne, že jo. A to znamená, že vy v té chvíli můžete vařit, vy v té chvíli můžete svítit, vy si můžete pustit televizi, vy můžete cokoliv, takže se vám rozšíří pole možností. A vždycky, když jsme měli tu radost a rozsvítilo se, tak jsem vždycky děti učil, že mají říkat Asante Mungu! A že mají volat a říkat jako díky Bože. Aby si jako uvědomoval, mně se na tom líbilo, že tam nejde o nějakou propagaci jako konkrétního monoteismu, ale mně se líbilo, aby si uvědomoval, že člověk je vlastně závislý na věcech, které nedokáže úplně ovlivnit a může za to být vděčný, což si myslím, že je dobrý být vděčný za to, jak si člověk žije, že nejsme nemocní, že máme elektřinu a tak dále. No tak tohleto tleskání Bohu, to je taky jako takovou zajímavou složkou. Včerejší kázání bylo o tom, zda známe Boží vůli. A začalo to takovým jako příkladem z Bible, kde teda Bůh nám dá nějaký zákony, jakoby pravidla, a Satan dělal, hele, vy máte nějaký pravidla, něco je zakázaný. A snažili se jako, to se mi úplně nelíbilo, snažili se na tom motivu trošku jako poukázat,
že nemůžete všemu úplně věřit a že vlastně soft, trošku to znělo, jako kdyby otázky byly už špatný, jo. Což nevím, jestli byl záměr, ale trošku mi to přišlo, že jako mluví vůči těm lidem, co jsou zvnějšku a kladou divné otázky o jako víře Shincheonji. Ale mohl to být jenom můj dojem tím, že jsem měl zájem se o na nějaký věci zeptat. Na jaký věci jsem se chtěl konkrétně zeptat? No, měl jsem seznam pár jako věcí, které jsem za poslední dobu slyšel od několika různých členů, bývalých členů. A jedna z těch věcí byly věci týkající se vztahu, že prej, když prostě někdo už je v Shincheonji, tak oni vlastně vám řeknou, že pokud chcete chodit s někým v Shincheonji, tak musíte to ohlásit vedoucím, svýmu vedoucímu, jeho vedoucímu, a pak se musíte ještě jako 100 dní modlit, než vůbec spolu můžete začít chodit. A pak jakože jo, ještě a tak dále. No, tohleto pravidlo je jako dost zvláštní. To nahlašování, že jo, ta 100denní lhůta, než spolu můžou chodit. Já jsem se na to zeptal samozřejmě. A bylo mi to vysvětleno takovým způsobem. Naopak mi bylo řečeno, že v Shincheonji vůbec jako na tohle právě na ty pravidla moc nehrajou. A že vlastně někdo úplně jako neskoumá, jestli mají lidi sex před svatbou nebo ne. Což mi přijde hodně podezřelý k tomu, jak mají jako striktní morálku, ale může to souviset s tím, že jakmile už mají odmodleno těch 100 dní, že vlastně lidi už pak jako mají to požehnání církve, ale jako nevím. Když jsem se ptal na těch 100 dní, tak ten kazatel na mě chvíli tak jako koukal. A já jsem jako normálně koukal dál, že jo, to je vždycky jako, to mě nejvíc zaráží a to je vlastně důvod toho, proč také kromě jiného natáčím tohleto video. Abych jakoby řekl, co opravdu mě v průběhu toho setkávání s Shincheonji jako štvalo. A štve. A je to vlastně vzkaz pro všechny z vás, kteří jste třeba v Shincheonji a jako máte to tam rádi a vám to určitě nějak nevyčítám, nepředhazuju. Je to jako pochopitelný, protože ti lidé tam opravdu jsou veselí. Já si můžu představit, že kdybych tomu věřil, tak to okolí těch lidí je fakt skvělý. Nebo takhle, mně dokonce i teďka by přišlo to okolí těch lidí skvělý a přijdou mi skvělý až na jednu věc. A to je prostě to, že nejsou upřímní. Oni tam prostě na tom kázání zase říkali, jak Bůh je pravda, musí být tam, kde je pravda a tak dál. Ale zároveň tam bylo jako, že některé věci se postupně odhalujou. A to je prostě ten základní problém. Na těch 100 dní, když jsem se zeptal, tak vlastně jako nejdřív dvakrát teda, že nic. Jakože zeptal jsem se poprvý, no to jako my nemáme moc pravidla. Já jsem říkal znovu a těch 100 dní jako a takhle, je to možné, je to zaznělo, no zase jako, že spíš ne a že Bible. A pak po třetí vlastně, když už jsem na to trošku jako říkal, a tak jak je to je trošku zvláštní, že jako jsem získal od různých lidí jako zrovna tuto, že neřekli třeba jeden 80 dní, druhý 100 dní, druhý něco jiného, pokud to je teda tak volný, jak to, že všichni řekli 100 dní. A na to mi řekl, že je možný, že to tam někdy zaznělo. Což typický, jo. Pak s tím nahlašováním vedoucím řekl, že ne. Zase já se ptám vždycky jako několikrát, cyklicky, jo. Takže jednou, že ne, po druhý, že ne, a po třetí, nebo mezi tím vlastně to druhý, mezi prvním a třetím, tak bylo odpověď, že vlastně ale normální přece jako nahlašovat, když spolu někým chodím, tak to řeknu třeba rodičům a tak dále, jako dalším důležitým lidem. Takže vlastně jako to jsem vysvětlil a osvětlil, ještě pak jednou zapátral. Oni totiž často, když se jich na to zeptáte třeba, hele, děláte vy tohleto? Tak oni řeknou, víš, v listu Timoteovi se píše, nebo ve zjevení Jana se píše. Jo. A vlastně neodpovívám přímo. Mě to zajímalo ohledně i další věci a to, že zase další slečny mi tvrdili třeba, dost často tam dochází k tomu, že vám říkají, hele, nemusíš teď zakládat rodinu, teď se spíš věnuj slovu, protože děti můžeš mít, až ti bude 500 let třeba. Protože věří, že můžete žít věčně. Už jsem to rozebíral v několika videích, kdy vždycky tvrdí, že jo, pak zase, že nevěří, pak zase, že napůl, pak, že to není jistý. A já z toho, co mi teda tam vysvětlal, jsem získal takovou zvláštní hypotézu, jo, která vůbec nevím, jestli je pravdivá, ale jedna možnost je, že prostě opravdu všichni kecají a že mají prostě jasně, že Shincheonji ústředí nařízený všechny tyhle ty pravidla 100 dní, že můžete, že prostě mají tlačit na ty lidi a tak dále. Ale druhá možnost je, že to takhle opravdu není. A že to jsou spíš různé jako představy, které vznikají v těch jednotlivých odbočkách. A které prostě vlastně vycházejí spíš těch členů a nejsou úplně jako spojený s podstaty, s tou naukou. Já se pokusím to vysvětlit.
Já totiž, když si povídám často i s těma odpadlejma členkama, tak oni jsou že, z různých jako období a říkají občas jako různý představy. A je úplně vidět, jak se tuhle ty představy, které jako tam nějak kolovaly a které se jako dostaly ven, jak se měnily. Třeba ta holka, zase, která mi říkala o těch 100 dnech modlení, ta nevěděla o 5, že může člověk mít dítě až 500. A ta zase, ta druhá, tak ta zase to nevěděla naopak. Jo. Což je takový zvláštní, to si jako říkám, jasně, některé věci jsou společné, třeba předpisy, to jsem se taky ptal minule, jestli jsou nějaký předpisy na oblečení a oni, že jako úplně ne, ale že trošku a spíš ne. A dělat pravidla není dobrý, ale pak se dozvíte, že jsou lekce, na kterých nový členky jsou zaučovaný staršíma členkama v tuhle těch věcech a tam se ty pravidla dozví. No ale teď je zase otázka, mají to oni z nějakých manuálů? Nebo to je prostě tak, že ty dívky, které tomu věří, když zaučují nový členky, tak se jim snaží vysvětlovat ze svého nejlepšího pochopení, jak to teda asi je. Říkají jim, hele, třeba prostě neměla bys asi, aby ti nebyl by vidět pupík nebo prostě nos sukně po kolena. Jo, to je prostě otázka, kolik z tuhle těch pravidel, které tam různě vznikají, těch představ, opravdu jsou globální a jsou všude, a který ne? Ona to je právě otázka i s tím, jak někde zase někdo tvrdil předtím dřív v článcích, že věří, že Korea je prostě Sion, jo, nebo svatá země, že tam prostě je to strašně důležitý, nebo že prostě jako všelijaký představy, který třeba teďka už nenajde to u těch lidí. Jo. Něco podobného se týká těch hapča. Jo. Hapča jsou, to má být kategorie lidí, kteří jsou vhodní k tomu, aby byli učeni Shincheonji. Já jsem se na to ptal už několikrát. A vždycky mi řeknou, že ne, že to je všeobecný spíš termín a že nejsou žádný konkrétní pravidla. Jakože, kdo je hapča a kdo ne, že by bylo na papíře napsaný a lidi, co zkoušeli LSD, nejsou vhodní. Lidi, co mají kriminální minulost, nejsou vhodní. Lidi, co studují medicínu, nejsou vhodní. A třeba takhle, že je to, tak to, že prej není. Ale přitom se vždycky dozvídám od různých členů, jak se to měnilo, od bývalých členů, že třeba v době pronásledování třeba hapča byli jenom nevěřící, jo, a naopak se nemělo evangelizovat u těch. Jindy zase třeba platilo, že právě studenti medicíny, že nemají dost čas na to chození, což je pravda, na ty jako semináře a že proto je nemají oslovovat. A to není špatného, ono to vlastně jako z podstaty nauky, kdyby to Shincheonji netajili a prostě řekli logicky, tak na to není špatného. Prostě mít nějaký misijní plán a říkat lidem, když chodí oslovovat lidi na ulici, říkat jim, hele, zaměřte se na tyhle nebo na tyhle lidi. Jo. Na tom není nic sektářského z podstaty. A vlastně není důvod tohleto tajit. To je naopak jakoby ukázka racionálního plánování. Problém je, a ten sektářský znak je právě to, že se to tají a že se to prostě neříká veřejně a že se to ještě navíc takhle, když už se na to zeptám, tak prostě vždycky jsou tam okolky. Ale zase, bylo mi řečeno, že tak různě se to jako měnilo a že se lidé tak jako snažili asi to vymýšlet. A z toho jsem získal právě dojem na tu hypotézu, jestli spousta z těchto těch věcí a jako pověr, který Shincheonji mají někdy a který se rozvídáme o těch bývalých členech, jestli opravdu vůbec se týkají Shincheonji, nebo jsou to jenom představivosti jednotlivých členů. A to nechám na vás, to mě strašně zajímalo, co si vy o tomhle myslíte. Mě na tom včerejšku, já vám řeknu úplně, co mě jako ten kazatel, se kterým mluvím, nebudu ho jako jmenovat, tak ten mi přijde super, jako toho mám moc rád. Ale neodpovídal mi úplně všechno, jako co mohl včera. A přišlo mi, že vlastně minule, když jsme byli sami na tom svahu, jak jsme uklízeli odpadky, takže mluvil víc otevřeně. A to mi přijde právě zajímavý. Já teď, když studuju že, scientologii, tak tam je vždycky právě vidět, jak když je člověk scientolog v místnosti s jinýma scientologama, tak si hrozně dává pozor, co říká, protože se bojí, že by z toho mohl mít problémy. A úplně změní svoje chování. A tady mi to někdy přijde taky trošku tak. Úplně nejvíc, co mě včera naštvalo, a to mě štvalo už předtím, ale včera jsem už, ale neřekl jsem to, za to teda trošku lituju toho a nechtěl jsem tam jako dělat problémy, ale začal kroužek debatní, že jo, byli jsme tam nějaký nový zájemce, kazatel, já a moje kamarádka, vlastně spolužečka, se kterou tam chodíme ještě tak zkoumat. A já jsem říkal, jak někoho ještě pozveme, že jo, to byl docela malý kroužek a já jsem si říkal, ty jo, tady je nás nějak moc převáhe těch, co nejsou přímo Shincheonji, to určitě někoho jako tam dají, ale jako říkal jsem si, tak ať tam je někdo, že jo, prostě nechceme mluvit furt se stejnýma lidma. No ale připojili najednou v obrovitánský kroužek asi 6 dívek, z nichž paradoxně jako mluvili tak 2-3. Jedna z nich teda, co to vedla, tak ta byla jako moc sympatická, na tu jsme si vzali kontakt, tam jim přišla, že má upřímný pohled, jo, v očích ještě. Ale pak tam byla jedna, kterou potkám často, která tam vlastně byla i poprvé, a ta je velice zapálená.
A vždycky, když jsem se zeptal na cokoliv, co bylo trošku, jakože se to týkalo čehokoliv, co oni neradi říkají veřejně, tak bylo vidět, jak okamžitě koukla na toho kazatele a začala na ně tak zvláštně koukat. A nebylo to jakože, já, že jo, to může být i tím, že si říká, hele, tak kdo z nás jako odpoví, nebo chceš to vzít ty, protože to... Ale byly to opravdu takový pohledy, jakože, co teď budeme říkat, nebo jako, teď hlavně nesmíme říct tu pravdu. Což mě prostě naštvalo. Je to takový zklamávající, když vy máte upřímný přístup s těma lidma. A chcete se jich upřímně teda zeptat. A oni vám kecají. Prostě není dobrý, no. Jinak tam včera běžely hrozně zajímavý videa, fantastická věc. Shinchonji se rozšiřují do světa. Ale pozor, myslím si, že se jedná o velice dobrou věc a mám k tomu zase hypotézu, kterou můžete komentovat. Ukazovali tam video z Indie, kde bylo asi, oni tvrdili, že přibližně 50 různých pastorů se jim podařilo oslovit, oni vystudovali seminář a přejmenovali svoji církev na Shinchonji. Byl tam i příběh jako jednoho konkrétního a tak dál. A ono to má víc důvodu. Já teda pokud vím, nejsem na to úplně jako kovaný na Indii, nerad se k tomu úplně vyjadřu, ale mám pocit, že tam dokonce existují určitý zákony, že se třeba nesmí kázat a misionarizovat na ulici vůči křesťanství, jo, že tam ti hinduisté, kor teďka ta hindutva, že prostě jako to nemá ráda a že právě evangelizace tam je docela složitá i v těch křesťanských oblastech a proto oni nemůžou, že o Shinchonji, tam můžou přijít a oslovat lidi na ulici a říkat, hele, pojďte se stát Shinchonji, ale můžou oslovit konkrétní pastory, kteří už jsou křesťani předtím, různé církve a vysvětlit jim, helejte se, my máme nějakou třeba lepší podobu křesťanství, nebo zajímavější. A pojďte to vystudovat a dozvíte se víc a prostě a tak dále. No a tuhleti, to jsou vlastně ti, kteří pak předělali svoji církev na Shinchonji. A já si myslím, že to je jako hezké. Podobné videa jsou i z Afriky, z Tanzánie. Fascinující je, já jezdím do Moši, to víte, že jo, z mých videí o Africe, kde mám prostě děti a tak dále. Oni mají dokonce nějakou církev v Moši a tam prej mají docela velký problém. A to jim úplně věřím, že ten... Tam mají prostě celkově v Tanzánii jsou to jako hodně nepříjemní, že jo, na ty církve. Oni tam nejsou zatím registrovaní, takže je to docela těžký. Tanzánie nemá ráda neregistrovaný církve, ale zároveň ono to tam je docela náročný. Ta finanční registrace je to prostě jenom úřednický proces, během kterého z vás chtějí vytáhnout strašně peněz. Ale vyprávám příběh i o Ugandě, vlastně ten kazatel, kde proti tomu ty jiný křesťanský kazatelé, kteří zjistili, že jeden z nich konvertoval k Shinchonji, tak společně udělali nějaký rituál, aby ho jakoby modlitbama zabili. Nebo minimálně, aby ho nemocnil, nebo se mu něco stalo. A to mi přijde úplně typicky African Christianity, prostě typicky africký křesťanství, tuhle ty zlovolné věci, které se tam úplně takhle jako dostávají, je to prostě šílený. A právě proto, já jsem vlastně říkal, tyjo, já určitě, když ty svoje děti, že jo, posílám ty, co jsou křesťanského jména, tak posílám do kostela, ty, co jsou muslimského, tak posílám do mešity a zároveň dbám na to, aby o víkendech se učili rastafariánskou nauku, aby prostě nebyli úplný fanatici zároveň a měli spíš jako několika vrstvé náboženství. Tak určitě ty, co chodí do kostelu, tak my jsme vlastně vybrali, viděli jste to na videích, že jsme dlouze hledali, aby nechodili někam, kde je budou úplně vymejvat nějakýma strašnýma věcma. Našli jsme vlastně kostel, kde jediná církev snad v Moši a v Tanzánii, kde mají ženský kněžky nebo pastorky taky, takže tam jsme prostě jako přihlásili, ale kdo ví, jak to funguje, jestli tam opravdu chodí a tak dál. Nejradši bych byl možná bych ještě víc důvěřoval vlastně Shinchonji, než nějakým náhodným tady africkým církvím. Což může znít zvláštně, když jako se vyjadřuju kriticky k Shinchonji, ale víte, to je prostě stejně jako otázka LGBT. Včera jsem zase trošku tlačil jako na odpověď. Ať mi teda řekne, co kdyby tam přišel třeba lesbický pár a prostě chtěl studovat tu nauku a stát se členama, jestli kdyby byly prostě třeba manželky a tak. Jestli by to vadilo teda nebo ne, když prostě chtějí žít jenom podle toho. No a vždycky mi bylo odpovídáno, že vlastně na jednu stranu to nezáleží na tom, že vlastně to znělo, jako kdyby to nebyl problém. Že pokud teda jako jinak podle toho žijou a propagujou tam třeba lesbicismu, no takhle si říkám, tak prostě, že by to vlastně nevadilo. A že by jako nikdo to dopodrobna nevyšetřoval, co dělají v soukromí. No, ale na druhou stranu vlastně zároveň, že to je jakoby špatný, protože by byly zakázaný. Takže ve výsledku ta odpověď. Takhle, já jsem se ho v jedné chvíli zeptal, jestli, protože jsme mluvili
o vyléčení ze závislosti a takovéhle věci, jestli by taky chtěl jako, aby ty LGBT lidé, když tam teda přijdou, se vyléčili v průběhu toho očišťování od toho LGBT, od té homosexuality. A on jako nejdřív, že jo, a pak jakože, on vlastně ale řekl zase hezkou věc, která se mi strašně líbí, ale u který si nemůžu být jistý, jestli tomu doopravdy věří, bohužel. A on řekl, helejte se, jakoby jasně, já třeba na to nahlížím, no, Bible na to nahlíží, jakože homosexualita hřích, ale zároveň my tady věříme, že každý z nás má nějaký hřích, každý z nás se snaží zlepšovat, takže jakoby to je z takovýhle hlediska. Což zase znělo spíš tím směrem, že lesbický pár, kdyby tam opravdu chtěl žít, být členem Shinchon J pravověrný a tak dále, tak by to vlastně asi ničemu nevadilo, ale prostě to může být zase jenom tak jako navenek řečený. A tahle ta nejistota při tom, když mluvíte se členem Shinchon, že to je prostě na tom to nejnepříjemnější, že vy nevíte, co se potom dozvíte a jak je to vlastně opravdu. Zpátky k Africe a k Indii. Oni se takhle Shinchon rozrůstají. Já řeknu, proč si myslím, že to je dobře. Jo? Kromě toho, že furt asi je to lepší než ty náboženství třeba, co tam bývají jako v těch místech a tak dál. Ještě další důvod. Já jsem se na to zeptal i, protože já jsem viděl, že o ty církve, tam byly nějaký ty videa třeba z té Indie a tam bylo vidět, že většina těch lidí tam bylo normálně oblečených jejich kulturním způsobem, indicko, islámsko, křesťansko, něco prostě různě, všechny možné kombinace. A nevypadalo to moc uniformně ve stylu černobílýho Shinchonji. Já jsem si říkal, tyjo, jako oni můžou přestoupit Shinchonji, ale jak může Shinchonji hlídat, že se tam budou dodržovat všechny ty věci, které se třeba tady jako dodržují v té české církvi. A to zase mě vedlo právě k té hypotéze, jestli opravdu vůbec tyhle ty pravidla jsou globální, nebo jako jestli spíš jde o ten základ, který je teda to výklad toho knihy Zjevení, a že vlastně ty jako drobnější pravidla si lidi určují v těch jednotlivých kmenech, jakoby. Ale prostě nevím. Každopádně, já jsem na to ptal, jak to tam chtějí jako udržet a zase mi bylo teda jako řečeno, že vlastně jako je jasný, že to tam bude vypadat trošku jinak kulturně, jo, ale že ten základ bude stejný, to, ta víra. Což mi trošku tak jako, to mi přijde dobrý, jestli to teda tak vůbec je, ale jako přijde mi to dobrý a moje teorie je, že právě tohleto rozšiřování Shinchonji do zemí, kde kulturně původně nejsou a kde mají těžký status politický, tudíž tam nemůžou nahrnout všechny ty svoje struktury. Tak myslím, že přesně na takovýchhle místech vzniknou, řekněme, takový jako odlišnější dost odbočky Shinchonji. A právě tím postupným promícháváním, oni se různě budou navštěvovat a jezdí na ty další semináře a tak dál, tak si myslím, že to samozřejmě v průběhu času to povede i k tomu, že budou víc strukturovaný podle Shinchonji, jo, čím díl budou pod Shinchonji, ale zároveň ty jejich vlivy a ty jejich jako odlišnosti budou prosakovat do té celosvětové církve. Podle mě teda. Je to jenom teorie, je to otázka, jestli by se třeba tady česká církev nechala jakkoliv, česká církev Shinchonji nechala jakkoliv ovlivnit tou africkou verzi, ale myslím si, že se to může nějakým způsobem projevit a minimálně si myslím, že tuhle ty odbočky budou jako míň v tohleto spadat, jo, ono třeba tam asi nebude zvláštní vyžadovat nějaký oblíkání žen nebo nějaký zákaz sexu před svatbou, to asi možná v těch zemích je třeba trestaný i hůř jako lidovýma soudama než nějakou církví. Takže třeba tohleto tam nebude dělat problém a je otázka, jestli nakolik oni budou vůbec znát takový ty věci, které tady opravdu třeba členové Shinchonji berou za základ svojí nauky, no. Strašně mě to zajímalo, určitě chodí, že jo, ti pastoři pochopitelně, když už přestoupí, tak prošli tím kurzem, jo. Ale ono projít tím celým, jako a pak se vrátit a být pastorem nějakého svého tam společenství, to si myslím, že jako nedopadne úplně tak, jak si možná vedoucí Shinchonji myslí, že to tam všechno bude fungovat podle pravidel. Ale otázka je právě, jestli to vůbec takhle chtějí. Jestli jim nejde jenom o to, tu zapálenost, to v to zjevení jako takové. A jestli prostě opravdu ty pravidla nejsou druhořadý. Oni mi dost často zmiňují to, že Iman He, ten vedoucí Shinchonji, zdůrazňuje, že hlavně nedělejte, prosím vás, sadu pravidel. Protože to skončíme jako zákonníci. Jo. A ono právě tohleto zákonníci neboli starozákonníci. Jo. Buďme spíš jako Ježíš. A to je prostě ten hlavní můj argument, který mám na závěr pro vás všechny, kteří jste Shinchonji. Že právě na vás je skvělé a krásné všechno, co je na vás kristovské, jako ježíšovské v tomhletom ohledu. A prostě ty špatný nebo negativní rysy
vycházejí právě z toho, kdy se začínáte identifikovat s nějakýma starozákonníma věcma, fundamentalistickýma věcma, pravidlama, který vlastně přitom navenek popíráte, ale pak je tam nějak vsunujete a já si vlastně opravdu nejsem jistý. A vlastně zajímalo mě, jak si vůbec můžou být jistí ti zájemci, kteří pak dodržují tuhle ty pravidla, že opravdu ty pravidla teda pochází až z Koreje, od Imanhy, nebo jestli si je prostě nevymysleli nějací zákonníci tady v Praze. Jestli k tomu máte nějaký jako... nějakou informaci, jak mi to řekněte, jako budu velice rád. Já jsem si řekl, že asi vlastně jinak na nějakou krátkou dobu asi jako... Určitě půjdu ještě na to uklízení do přírody, to mě baví vždycky, jo. To půjdu s nima rád, ale na ty setkání, shromáždění asi dál nebudu chodit, protože problém je, oni tam třeba na těch shromážděních, na těch večerních bohoslužbách vzývají Ježíše. Tak vy byste si mohli domnívat, že jsou kristologický, ale... to prostě člověk se reálně nedozví, co opravdu pak probíhá na všech těch vnitřních setkáních a tak dále, takže kdo ví, co z toho prostě vylejzá. A tahle ta nejistota při tom zkoumání mi prostě nepřijde dobrá. A... hlavně je prostě vlastně, nechci říct skoro zbytečný tam chodit, není, protože já se tam vždycky naučím spoustu nových věcí o nich i o jejich nauce a tak dále, ale vlastně... klást jakýkoliv dotaz je skoro zbytečný, protože si člověk opravdu vůbec nemůže být jistý, jestli mu říkají pravdu. Protože i tam, kde vím, že to tak je, že třeba fakt učili minimálně 3 různé osoby ohledně těch 100 dní modlení se před tím, než spolu můžou chodit a nahlašování vedoucím, tak očividně se to tam někdy učilo. Ptal jsem se lidí, kteří tam jsou roky, takže to musí vědět. Ale stejně... vokecal to vlastně ten kazatel a neřek mi, a víte, co mi vadí, prostě to je přesně ono, neřek mi, hele, jo, to jsme takhle možná někdy učili, ale to prostě není úplně jako reálně jako správný pravidlo, nebo prostě něco, už to neučíme, nebo naopak, jo, učíme to, je to prostě v pohodě, 100 dní, kdy to nevadí, tak pokud se miluju, tak to zvládnu. Ne, prostě odpověď nedostanete jasnou, dostanete jenom samý mlžení, který vás prostě nikam neposune. A já si myslím, že tohleto mlžení je právě nebezpečný i pro členy Shincheonji, protože jak vy potom, vy členové, kteří třeba tohleto sledujete nebo zájemci, jak vy vlastně můžete vědět, který z tuhle těch věcí reálně jako pochází z nauky Shincheonji a který si jenom vymysleli lidi, když se ovšem takhle jako mlží. Vy nemáte šanci to sami zjistit. A to je prostě hrozná nejistota. No tak jo, tohle to bylo takový krátký další přehledný video o Shincheonji. Napište mi určitě svoje zkušenosti, které o tamtud máte. A i jestli jste zájemci, nebo jestli tam chodíte, napište mi, jak si vy jste jistý, že ty pravidla, které pak začnete dodržovat, že jsou opravdu jako kanonizovaný nebo oficiální a že si jenom někdo nevymyslel. Jak to zjistíte, když to všechno vysvětlování probíhá takovým podloudným, zvláštním, jako postupným způsobem? To by ve mně vrhalo jako nedůvěru základní. A hlavně nejistotu, odkud to teda ví. A nebo možná jsem jenom naivní a všechno se to dozvídáte na nějakých těch setkáních a všichni to víte, že jsou ty pravidla oficiální, ale pak mi přijde zvláštní, jak to, že se ty pravidla tak často mění. A je v nich takový zmatek, no. Jak říkám, včera vlastně tam byl kazatel, který se mi snažil něco vysvětlit, ale napůl to okecával. Nebyl včera úplně 100% upřímný, bohužel. Ta holčina, která koukala, já jsem se ptal třeba i na to rození dětí, jak moc je to teda pro ně důležitý. A hned zase koukala na kazatele, jakože A ty další holčiny, ty všechny tak koukaly dolů. A úplně bylo vidět, že u několika z těch otázek, ty holky, které tam pak přišly, ještě seděly takhle nalevo, že tam byly jenom strčený jako stafáž vlastně. A oni věděli kolikrát, že se ptáme na něco. A věděli, že oni nám neodpovídají pravdu. A stejně čuměli do země. Jo. A to je... já bych hrozně rád byl váš přítel, lidé ze Shincheonji, ale jak může být člověk váš přítel, když nejste vůči nám upřímný? Je to vlastně smutné. Napište mi, jestli máte vy nějaké takovéhle zkušenosti. Jinak samozřejmě, aby jsme to vrátili na takovou tu bázi, je Shincheonji církev nebo sekta. No, tohle to jsou všechno jako sektářský rysy, ale opravdu, když to zase srovnáte... třeba s tou scientologií, kterou řešíme, že jo? Jo, prorůstání politikou, jako to třeba můžou mít činčenty taky, ale prostě trestní kempy, úplně vyslýchací, mučení, odebírání dětí, šílenosti, jo. Tak, nebo Alatra, když teďka zkoumám taky napojení prostě na teroristy, tak to mi přijde furt jako mnohem, mnohem víc v pohodě. Na druhou stranu,
právě to prostředí tuhle toho zamlžení může způsobit, že to jednou někam jako hůř dojde. A to je prostě můj hlavní vzkaz pro Shinchonji. Jako buďte opatrní vlastně vy sami, jo, jak to vůbec víte, že... Aby vás tuhle ty tajnosti právě bohužel jednou nezahrnuly do něčeho ještě horšího. Co třeba vůbec nemusí být oficiální Shinchonji, jo? Já právě si říkám, čím dál tím víc, kolik z těch fanatických věcí, že se jako učí v těch odbočkách vůbec Imanhee ví. Jestli on je tak věřící. Možná ty korejští misionáři to asi všechno dohlíží, ty by to měli vědět přímo od něj, ne? A v tom případě by oni měli být původci těch pravidel, ale to je otázka, no. V tom případě zase kdo ví, jestli ty pravidla, které tady dodržují Češi, jestli to nejsou jenom nějaký korejský kulturní pravidla a ne nějaký svatý řeči od Imanhee, kdo má vlastně tu jistotu. Jak máte tu jistotu, že to řekl Imanhee s těma pravidlama? To by mě zajímalo. No tak jo, mějte se hezky a těším se na vás příště.